Přišli dělat si tam u dalšího videa a dneska tady mám takový neobyčejný video unboxing pyrotechniky. Ano. Tady vidíte, přitisli jste kila, tady máte kila. K zavostří dělej. Kilo 960. Takže takovou hmotnost to má. Můžeme si to otevřít. No, to nevím, jestli se to otvírá, ale to je jedno. Aha. OK. Počkejte chvíli. Jednou rukou se mi to dělá blbě, ale musím takhle bohužel dělat. To mi týká hodně zblízka. ASMR. Okay. Mám, že tam bude dobrý zvuk. OK. To máme otevřený. Můžu tady otevřít. Satisfying. Můžu tam otevřít nějakou pyrotechniku. Už to. Nějaká výplň. Jo, to je výplň. Neříkej. Tady to mi dal jako výplň. Cože? Co? Aha. Tak už tady máme nějakou tu pyrotechniku silnější. To vidíte, jedna má... Dělej ostři. To se nebudu ostřit, no konečně. No, tady je 16 gramů, to moc není vidět. Tady rovnou máme další. Je dvoje. Yes, to miluju. Pozor. Bacha na uši. Bomby. Máme ještě nějaký bomby. Typkám. Tak to bylo trošku silnější. Yes. Naše moje oblíbená klasika. Explosive Fountains. Já mám ještě nějaký. Stačí takhle jdem bouchnout. Ears warning. To bolí. Ani to nebolí. A tady máme specialitku na Silvestra. Tohle točím. Jdeme další výplň. Frog. Nic. Yes, tady máme nějaký ty pirátky. Dvoje. No. Máme dvoje pirátky. Jak minifon, yes. Se můžeme rovnou kouknout. Je to otvírání. Ne. No to je jedno. Nějak. Počkejte chvíli. Vypadá nějak takhle malý. Máme prostě zapálíte, běžíte. Udělá fontánku. No. Takže takhle to vypadá. To jednou ruka se to dělá tak blbě. No to je jedno. S tím nic neudělám. No ale že bych to měl na stativu. Žádný jste to. Potřebuji těch 50 pirátů lidí. Dejte to odběr. Plus. Okay. Yes. No myslím, že dvakrát. A děláš si srandu. Píšťalky. Kámo, já jsem si objednal 2, to jsem si ani nevěděl. Jsem objednal 2, no tak je pohoda. No. Typík dárek od Pyro SR. Žádný sponzorovaný video není. Yes, C4, to si děláš srandu, bomby jako král. Tak, tady máme 9,8 gramů na celý balení. Jo, 0,8. Tak budou bomby. No, tady máme doslova. No tohle jsem nechtěl. Ne. Já máme. To je sačky. Doslova bomby. Bomb. Tady. A tady máme kartu. Blbeček.
pro poděkování a tady máme 120 decibelovky. Je srský, 1 gram, pohoda. Takže bych vám to nějak upřesnil, tolik máme pyrotechniky, trošku dost. Takže 5 minut, to je málo. Co? Máme nějaký ty bouchací kuličky, máma mi řekla, že nemám bouchat. A já miluju tohle. To je ASMR. Miluju tohle. No tak popcorn. Ahoj. Jsem to fakt jet. No jako, koupil bych si tohle. Od jaký značky to je? To se dá stranu, od Vulkan. Podívám, jestli v tom něco není. Počkejte chvíli. Udělat těma 2. Kolik to mělo gramů? No teď už to můžu to. Počkejte, já se teďka useru, jo? No, tady mám 70 gramů. Počkejte. Na to celý, jo? So bright. Jsem měl udělat předtím. Trošku víc, drobovskou. To má třeba tak 2 deci. Krabička. How gram is it? Grams is it? Tady to asi bude. Nebude? 112 gramů, tak je málo. Počkej, ale právě dobrý. Tak to je pohodový. No tak můžu flexit, že mám krabičku na to. Ale dobrá výplň, díky. Díky, Pyroeser. Děkuju. Tak mi příště posílejte taky takovýhle krabičky jako výplň s krabičky s takovouhle výplní, která souvisí s tou pyrotechnikou, kterou jsem si koupil. Třeba balíček na tohle. Nebo balíček na tohle. Nebo balíček na tohle. Nebo na tohle. Nebo na tohle. Tohle se nejsou balíčky, ale na tohle. Na tohle, na tohle, na tohle. Na cokoliv. Tohle se mi líbí. Ne, já jsem zapomněl. Prskávky. Ale pěkný, fakt jako v nejhorší kondici, která může být. Vy to máte takový to. Vy to máte takovýhle světlý, teda taková šťavnatější barva. Šťavnatá. Fresh. Kaž to, kolik to má grams? Tady to je 72 gramů na celý balení. Scan me. No, skenujte, já vám. Scan me. Já vám tady dám to, já vám tady na chvíli dám. Jo, naskenujte si to. Yep. Uvidíte tam video, který to dělá, to můžu dát klidně u všeho. Chvíli tady počkáme, jestli třeba... Jak to dělá můj kamarád. Tady koukejte. Čas. 1 sekunda. What the hell? No my gosh. Nemáme taky. Možná. Ale taky nemáme. 6 gramů, ok, to zberu. To taky není čas. Nebo je, nebo není. Darok, what the... Nemám to prošlý? Nebo mi Ne, aha. Jo, tak já tohle číslo asi nechci číst. To, co vidíte za tou 2016. OK. Jak? Když tak, kdybyste nevěděli, od jaký značky se to vyrábí, já tady dělej ostři. Tady, teďka. Prčic, proč to nevostří? No tak, byste teda pomohl. Tady máte Classic Pyrotechnics. Jo, pokud si to chcete naskenovat.
Kde to je? Tak to asi není. Je to tady? Asi není? Proč by to tady nebylo? To je u každého klásku. Tady taky není sken. Nebo je? Není. Tady určitě bude sken, nebude. Je to, aha, to je od Pyromaxu, já jsem čekal, že to bude od klásku, ale tak to jsem... Ale tady máme sken, tak to můžete naskenovat. Doufám, že jste to naskenovali. Máme další scan me, on to není scan me, ale můžete si to naskenovat. Skenujte. Můžete vyfotit. Proč na tom obrázku je bomba? Vidíte to? Tam je bomba. A tohle fakt má kulový pumy. No, to bude Silvestra. Asi dneska chcíplej, takže... Jo, tady máme ještě ty stroboskopy, tak ty si můžete naskenovat taky. Jo. No, tady. Skenujte. Další sken me. No, dobrý, tak asi už to máme natočený. Počkej. To je příjemný. Doufám, že to bylo pro vás taky. Ne, já jsem na to málem šlapnul. Já se bojím, že to bouchne. No, tady plast, který bouchl už. Ale je to pěkný rány, jak jsem... Se bojím. A pěkný pytlíček, no. Takhle byly je takovýhle pytlíčky, zrovna přesně takovýhle. Bylo jednou na ulici, tak jsem na to šlápnul. Nechcete vědět, jaká to byla rána? Byla to rána taková, že to bylo slyšet přes celou ulici. No, já myslím, že tohle je asi konec videa. Doufám, že jste si ho užili. Máme tu pyrotechniku. Tak já vám to všechno popíšu, jo. Bomby, Fly Condor Panta, ty jsou fakt dobrý, doporučuji. Doom 120, C4 Small, to jsou ty mini fontány. Mini Scream. No, dobrý. Piráti. Tady, Piráti. Explosive 3. Bouchací kuličky Sony. Explosive Fountain. Doom Moon Triple Single Shot. A zbytky. Prskavky, stroboskopy. Frog. A tohle. To je taky takový zbytek. Máte ještě tu kartičku. No, tak tohle je konec toho videa. Au. Tady bouchnu. No a asi čus. Čus.